Dámy a pánové, naším dalším hostem je pan Karel Oliva. To jsme vám dali na počest. Prosím, netleskejte, já jsem ještě vůbec nic nepředvedl, jako tak. Neříkejte to, možná to byl váš poslední potlesk. Ale pan Karel Oliva je ředitel Ústavu pro jazyk český. Ano. Máte takovou prodlevu před tou odpovědí. Ale to bych řekl, že je velmi vágní popis vaší bohaté osobnosti. Protože si myslím, že tady dlouho nebyl někdo s tak jaksi půvabným příběhem osobním, jako je ten váš. Jednak už proto, že vy jste vystudoval matematiku. Ano. A to jsem řekl už bez prodlevy. Jo, ale máte takový matematický útočný pohled, pohrdající, jako trošku, možná mi to přijde s ohledem na můj stav v matematice, který ale zase není tak dezolátní, jak blbě vypadá. Kromě toho, že jste vystudoval matematiku, tak se věnujete samozřejmě jazykovědě, nebo jak se to řekne správně? Jazykověda. Jazykověda. Ano. A tu jazykovědu, na to jste studoval tu matematiku? Ano, protože jazykověda je věda. Ano. Jako mnoho jiných věd. A žádná věda není dosti vědecká, pokud nepoužívá matematiku. To je potřeba si uvědomit. To mnoho lidí to neví. Já to nevím. Ale je to tak. Že věda, pokud nepoužívá matematiku, tak to pro vás, anebo obecně pro vědce, není příliš věda? Je to v podstatě tak, protože matematika není tak, jak se mnozí domnívají, počítání. To je, jak říkají matematici, pro kupčíky. Zatímco matematika je hledání struktur, vztahů, zákonitostí a to je přesně to, co dělá každá věda. Ale to já jsem taky matematik v tom případě. No tak to mě těší, pane kolego. To já hledám struktury. No ale, pane Olivo, promiňte, ale zaujalo mě ohromně, že v roce 89 jste, dá se říct, emigroval do Bulharska. No to se nedá říct, to tak jako je daleko silnější, to tak je. A to je kuriozní věc, mohl byste to trošku osvětlit, protože utíkat tak výrazně v opačným směrem... To je právě ono, jako... Víte, samozřejmě ta historka byla delší, ale když to zkrátím do nějakého podstatného výroku, tak abych tak řekl, na západ utíkal za prvé každý trouba, a za druhé to byla nuda, že jo? Ale kdo skutečně miloval dobrodružství, ten přece utekl na východ, jako. Dobře, ale vy jste měl tam nějakou podstatu, proč jste tam utíkal, že jo? Ono to bylo zase kvůli vědě trošku, ne? Ano, bylo to kvůli vědě, protože já jsem byl, teď už nejsem, ale býval jsem nadějný student a těšil jsem se, že zůstanu na fakultě, budu tam moct dělat tu vědu, ale protože jsem nesplnil jistou podmínku, která tehdy se s tím vázala, tak mi řekli, že tam nezůstanu. A já jsem pak dostal takovou nabídku z Bulharska, tak jsem se příliš neptal a prostě jsem tam odjel. A tam jste byl jak dlouho, prosím? Tam jsem byl rok a půl necelý. Rok a půl. Bulharsku? Protože mezi tím se to převrátilo, jak u nás i v Bulharsku. A já jsem se vší úctou k Bulharsku, což je země, kterou mám velmi rád a velmi mi pomohla v těžkých chvílích, tak jsem přece jenom neplánoval žít tam celý život, takže pak už jsem přešel do jiné země zase. A pak jste přešel do Německa, myslím. Pak jsem byl ve Spolkové republice. Ano. A tam jste byl jak dlouho? Tam jsem byl 11 let. Jste byl 11 let, ale pak jste byl taky v Rakousku, že jo? Pak jsem byl 5 let v Rakousku. Pak jste byl 5 let v Rakousku a pak jste se vrátil domů. Ano, pak jsem se vrátil domů, protože na stará kolena. Víte, umřít tady v té Praze, to je takové stylové. Jo, tady se... ale... No a teďko další věc, která mě fascinuje, takže vy mluvíte anglicky, německy, asi i bulharsky. Asi, ano. Vy jste tam byl, jo? Jako...
Ano, tak jako trošku jsem se naučil. Jako nemyslím si, že bych třeba mohl být ředitelem ústavu pro jazyk bulharský. To bych nemohl. No, ale jinak umí, ale domluvíte, no. Se můžete ano. Tam být a ano, tak ano. Dále. No a pak jaký další jazyky máte? Ještě máte, myslím, italštinu? Tak umím, ono to tak jako pak má takovou tu sestupnou tendenci, že jako ještě tu italštinu umím jako se vší skromností docela dobře a pak to začne tak jako klesat, že ještě ruštinu vlastně, všichni jsme měli ruštinu. Jo, ale já jsem bojoval. Vy jste byl imunní, to já vlastenecky jsem se ji nenaučil. Aha, tak to já musím říct, že až jsem to neviděl takhle, protože ten jazyk nakonec za to nemůžeš, jo. To nám vždycky říkali, na to já nedal, no. Ale... No, ale tak přes ruštinu. A pak to tak jako klesá, tak jako otec se věnoval polštině, tak jsme doma poslouchali polsky Svobodnou Evropu, protože nebyla ano. Rušená, že jo, tak takový ten tu pasivní znalost toho jazyka si člověk za ta léta vybuduje. No a pak ty ostatní slovanské jazyky, to už jde samo, že když už člověk pár umí, tak prostě už rozumíte, dohodnete se a pak jsme se učili, já nevím, už jste zmínil jako japonsky, čínsky. A to teda zase stopy nezanechalo, to musím říct, ne, že tam ne. Jsem byl já zase velmi imunní. Vy třeba umíte možná, ale já ne teda. Japonsky, čínsky? No, to ne, tyhle dva jsem zrovna nedělal. Ale, pane Olivo, vy jste ředitel Ústavu pro jazyk český, takže musíte... Ať chcete nebo nechcete sledovat trošku vývoj češtiny, že jo? Když se podíváte obecně, teď mluvíme úplně vážně, do nějakého českého slovníku, slovník spisovného jazyka českého, cokoliv dalšího, a začnete si ta slova prohlížet, a kdybyste se k ním podívali na to, jak ta slova vznikla, tak u, já bych řekl, skoro poloviny z nich najdete, že stejně jsou také cizího původu, jenom proto, že my jsme se už jako mladí, když jsem já byl mlád a vy stále jste, naučili a neruší to ten náš jazykový ideál, protože my už jsme s těmi slovy vyrostli. Aha. Takže když si vezmete slovo, když se vás prohlídnu, máte na sobě košily, máte na sobě kalhoty a to je latinské casula a calige. Sedíte na židli, to je latinské sedíle. A teďka bychom mohli jako pokračovat s tím, že čeština prostě po celý svůj vývoj přejímala cizí slova, jenom je prostě přejala, upravila si je a my už je dneska vůbec necítíme jako cizí. Další slovo škola, takových bych vám ale teďka... škola, židle, kalo, co prdel? To si myslím, že to je slovo, které je z takového toho praslovanského základu, to všichni ti Slované měli... To je naše teda, nebo co? To je v tomto případě no, jako praslovanské, to už máme společné s těmi ostatními slovanskými národy. Zajímavé ale je, že pokud znáte češtinu, tak víte, že slovo hřídel, které zní skoro stejně na tom konci, je slovo, které kolísá mezi mužským a ženským rodem. Buď to ten hřídel, ano. Nebo ta hřídel. A v historii slova, které vy jste zmínil a které já tu nehodlám opakovat, protože ještě není 22 hodin. Jo, vy si budete hrát na slušnýho. No, já si na něj nehraju, já jo, jsem takový. Tak to slovo, které tady zmínil pan Kraus, také kolísalo. Dokonce ještě v roce 1958 píše jakýsi dnes už zapomenutý spisovatel, jděte, já řeknu hřídel teďka, jo? Jděte mi všichni do hřídele tmavého. Jako, jo? Ale to historicky... jste myslel jako místo do prdele, tak jste řekl do hřídele. Já jsem myslel, že publiku to došlo, ale já vám to potvrdím. Já si hlídám jenom sebe, že? No. A v tom, když si vezmete historické doklady jako ze staré češtiny, nejstarší je někdy už z doby Karla IV., tam už se tedy toto slovo objevuje dokonce v psané podobě, tak v tom historickém vývoji ono často se nedá určit, zdali je to mužské nebo ženské, nebo mužské nebo ženského rodu, ale tam, kde se to určit dá, je to velmi často slovo rodu mužského, že? Tak co my s tím teď uděláme? Počkejte, jako, ne, já vám chci říct něco jiného, pane Olivo, vy jste trošku mimo dobu, protože vy tady s tou prdelkou děláte vědu, ale prezident republiky otevřel jinou bránu a já se toho držím, my jsme s výrazem udělali letos velký kus cesty, takže mě tady nepeskujte za tyhle dětský výrazy. Už jsem nedovolil. No, že? Ale k tomu třeba, když takhle prezident v rádiu promluví, co si jako jazykovědec myslíte? No. Já neřekl, měl pocit, že se mi to rozbilo.
To je tím, že ho posloucháte. Víte, já ho neposlouchám. Já. Všimli jste si, já myslím, že takový speciální jazyk používají potom politici. Třeba si všimněte, že oni nikdy, nebo skoro nikdy, nebo málo kdy řeknou, dospěli jsme ke shodě, ale řeknou ke konsenzu. Protože mně to přijde, to je můj názor, proto se vás na to ptám, co si o tom myslíte, že ke shodě to vypadá jednoduše, dohodli jsme se. Že to ke konsenzu, to vypadá, že dělali něco tajemnějšího. To je, a kvalifikovanějšího, až dospěli k tomu konsenzu. To vám dávám naprosto za pravdu, že používání cizích slov nebo používáním cizích slov se řada lidí snaží zastřít jednoduchou skutečnost a zejména, bych tak řekl, ani ne tu skutečnost objektivní, ale tu jednoduchou skutečnost o sobě. Pak myslím, Klaus, nerad bych mu křivdil, nebo rád, ale ten řekl negociační jednání. No to je to též. To je jednací to, ne, to jednání. To je ještě horší vlastně, ano, protože to je jednací jednání. Jednací jednání. No ale on tady vlastně není nikdo, kdo by to korigoval, nebo se tomu aspoň posmíval, což by byla nejlepší korekce. Posmívat se politikům, to na ně platí nejvíc. Tak by to možná měl dělat Ústav pro jazyk český, že měl takový okýnko vždycky každý týden a zhodnotil by největšího jazykovýho blba týdne. Ano, my jsme o tom dlouho uvažovali, ale pak jsme, abych tak řekl, ze dvou finančních důvodů na to rezignovali. A první je takový vlastně menší, že bychom nemohli platit všechny ty urážky na cti, které by nám... A druhé, že ti politici rozhodují o tom, jaké budeme mít peníze, že? Tak víte, jo, no, jako nebudeme dráždit hada bosou nohou. Tak ale kdybyste nás třeba podpořili, tak my bychom to mohli dělat, jo. Ale... Jak vy? Koho jste myslel? No tak já vím, vy třeba osobně. Já osobně. Televize, no, Prima a tak, jako. No. My, že byste mohli mít takový okýnko. My bychom měli takové okénko. No, no. Tak to je v podstatě domluvený. Dobře, tak já to beru s radostí. Tak kdybych se nevozíval, tak do toho něco vlítlo, ale jinak. A je nějaký nehorázný, jaksi omyl jazykový, který se často opakuje? Který vás doslova dráždí? Je něco takového nebo ne? Jako myslíte v té jazykovědě nebo jako ne v jazykovědě, jako v tom běžném užívání, že je něco, na co jste obzvlášť vždycky alergický, nebo že tak jako vás to rozdráždí, je něco takového? To třeba není, ne? Ne, já si myslím, že víte, vy mě teďka tlačíte trošku do role takové zajímá. Jazykové policie, že by mě něco mělo dráždit, říkat těm lidem, to říkáte špatně, děláte omyl a tak. Já tak jako koukám pobaveně, že jo, co ti lidé s tím jazykem provádějí, no. Říkám si, mně se to nelíbí, ale je to jazykový vývoj, co já proti tomu dělám nic, jo. No, ne, a to si vemte teďka jako zase, abychom se nesmáli jenom. Vemte si, že když vznikla ta, jak ji známe dnes, spisovná čeština, to bylo, řekněme, kolem roku 1800, tak naši předkové obrozenci udělali hrubou chybu, že tuhle spisovnou, vznešenou vrstvu jazyka nezaložili na tom jazyce, kterým se tehdy mluvilo, protože ten pokládali za pokleslý, ale založili to na jazyce, který byly ještě o 200 let starší, jsme teda v roce 1600, Bible Kralická. Aha. Takže vlastně ta spisovná čeština odpovídá tomu jazyku, kterým se mluvilo v té době humanismu, ale mezi tím se ten jazyk posunul do toho roku 1800. A teďka jako nastalo to napětí mezi tím, co lidi opravdu užívali a mezi tou spisovnou češtinou. A teďka za těch 200 let přes veškerý takový ten školní tlak a přes tlak toho, že pořád jako čteme, že v televizi se mluví spisovně, že... Pořád vlastně máme obrovské napětí mezi tím, ano. Co je ta čeština spisovná, jak mluvíme normálně. A je to napětí, které, vy jste to třeba tak nepocítila, ale my Češi všichni víme, že když přijdem do školy, tak první cizí jazyk, který se tam učíme, je spisovná čeština. Čeština, ano. No, protože tím doma nikdo nemluví, kromě takových vyloženě exotických párů, že třeba student z Eritreje se na našich studuje v Čechách a seznámí se tam s Mongolkou. A pak se jako vemou, mají děti a na ty děti potom mluví spisovně česky, neboť oni nemají jiný komunikační prostředek, že? Jo, ale tak jako tak Eritrejec a Mongolka to není úplně standardní příklad, tak já bych to skoro řekl, bych to pominul. No ale to je pravda. Statisticky zanedbá. A stejně tak je druhá věc, že kdybyste chtěl někde mluvit v určitých, nebo ve většině situací spisovně, budete působit směšně.
V některých situacích ano, ale v některých situacích zase, to už jsme tady také se toho dotkli, že v některých situacích naopak působí směšně nebo jinak ještě hůře, když se naopak použije hodně lidová jako mluva až taková. To je jako ta přiměřenost té jazykové situace k tomu výrazivu a k té vrstvě jazyka. To musí každý cítit, kdo to necítí, to není asi dobrý Čech, musím to tak říci. Ale víte co, my odevřeme to okýnko. Jste zapomněl který, že? To jsem zapomněl. Pane Olivo, to, co jsme si tady domluvili, že založíme, je to asi 10 minut. Ale nevím, jestli vy budete v tom týmu spolupracovník. To asi nebudu, víte, protože já opravdu... Ne, vy tam můžete být za historii. Jo, myslíte si, že... Ne, že to si dobře pamatujete a to jste schopný velmi dobře podat a vysvětlit, ale když jsme se na tom před 10 minutama domluvili... Ale nemáme to napsaný, jo, to je ten problém, víte, nemám to napsaný. Já vím, abyste měl tak hladový pohled na mě, až mě to udělal. Ale nebojte, to... já jsem vegetarián, tak já se na vás... Když se na vás koukám hladově, nemusíte se bát. Není to osobního jako, nic. Ne, ale to jazykový okýnko o těch politicích, že bychom zhodnotili vždycky ten týden, Tak my čekáme na ty vaše peníze. Já vám to pak řeknu ještě jednou vzadu. Pak to budeme dělat. Karel Oliva!